o zlém draku Korňákovi a jak ho všichni společně porazili. Bylo nebylo jedno království a tam se lidé úplně spokojeně žili. Také malý Jeník se svojí sestřičkou Alžbětkou. Každé ráno jim maminka udělala snídani a tatínek je odvezl do školy. U vyučování dávali pěkně pozor, co jim hodná paní učitelka vypráví o číslech, písmenkách, řekách a zvířátkách. To je bavilo nejvíc, protože zvířátka měli oba děsně rádi. Doma měli pejska Pardíka, kterého spolu hned po škole vyvenčili v parku, házeli mu klacík a vesele s ním dováděli. Pak si udělali úkoly do školy a už zase pospíchali ven hrát si se svými kamarády, třeba na honěnou, loupežníky nebo jen tak s míčem. Ale Pardík jim ho občas ukradl a když ho chtěli zpátky, rošťácky štěkal. Když bylo hezké počasí, šli společně s rodiči na procházku do zoo, protože se jim líbilo, jak tučňáci směšně cupitají a taky je zajímalo, co nového vyvádějí opice. Jen ve středu bylo odpoledne trochu jiné, protože je maminka odvedla po škole do Zušky. Jeník hrál na klavír a Alžbětka tancovala. Když venku pršelo, nacvičili doma pro maminku s tatínkem nějaké společné vystoupení a oni jim pak nadšeně tleskali a na oplátku jim přečetli jejich nejoblíbenější pohádky. Třeba o Jeníčkovi s Mařinkou, jak se ztratili v lese. Tu měli od malička nejradši a krásně se u ní báli. Popravdě někdy Jeník s Alžbětkou taky pořádně zlobili. Třeba se pohádali, kdo by měl uklidit pokojíček, anebo kdo bude mít člověče nezlobce červené figurky. A někdy dokonce zlobí i tatínek s maminkou. Hlavně, že se zase udobří a mají se rádi. Každou neděli jeli všichni čtyři na oběd k babičce a dědečkovi. Pardíka nechávali doma, protože vrčel na mourovatého babiččina kocoura Bertíka a ten zase vztekle prskal, protože si tedy rozhodně nenechal nic líbit. Po obědě si tatínek s dědečkem dávali kafíčko a probírali všechno možné, zatímco babička s dětmi a maminkou většinou vyrazili na procházku kolem nedalekého rybníka. Rybám a kačenkám házali kousky suchých rohlíků anebo hrách, ten je pro ně zdravější. A cestou zpátky se zastavili v cukrárně, kde to krásně vonilo po vanilce a měli tam tolik dortů, že jim dalo velikou práci rozhodnout se, na který zrovna mají největší chuť. A tak si krásně žili a měli se rádi. Ale jednoho dne jejich království, kde se vzal, tu se vzal, napadl zlý král Korňák z daleké východní říše. Nikdo nevěděl proč a co si to dovoluje. Byl to drak a na hlavě nosil strašlivě divnou korunu. A co je horší, spolu s ním do země přitáhlo celé vojsko virusáků. Virusáci obsadili hranice, aby nikdo nemohl dovnitř ani ven. Porazili mírumilovnou královskou armádu. A Korňák se chopil vlády. Virusáci byli nepěkní hnusáci, tělo samou bradavici. Z nosu jim kapalo a namísto rukou měli taková mrštná chapadélka. Chňap, chňap. No prostě hrůza. A aby toho nebylo málo, tak taky strašně smrděli. Fuj. Představte si zkažené vajíčko, prošlé, úplně zelené párky, tchoří hovínko, krém na boty a šampon na psí blechy. No a kdybyste to všechno smíchali dohromady, bude to smrdět stokrát líp než ti hnusáci virusáci. Tím svým smradem úplně zamořili vzduch a lidé začali kašlat. Kašlali tak moc, že je z toho pořádně rozbolela hlava. Někteří dokonce dostali horečku a museli zůstat ležet v posteli. Dospěláci byli celý vystrašení a zmatení. Popravdě začali dost panikařit. Co teď?
jak se bránit. Ani dospělí si totiž vždycky neví rady. Někdo si ale vzpomněl, že by je před tím smradem mohli ochránit roušky. Všichni honem utíkali do lékárny a za chvíli byly roušky vyprodané. Kdo je nesehnal, vyrobil si je doma z látky. Lepší nějaká rouška než žádná. No ne. Smrad se ale šířil dál. Kde kdo teď zmateně pobíhal po městě a pro jistotu nakupoval spoustu zásob jídla, pití a toaletních papírů. No co když jim zlí virusáci všechno spotřebují? Co potom? Drak Koroňák využil na stálého zmatku a schválně každý den vyhlašoval spoustu nových nařízení, dekretů a všelijakých zákazů. Pak si samou radostí, jak to lidem osolil, mnul spokojeně tlapy a chrochtavě se chechtal až zalikal. Byl to opravdu zlý poťouchlík. Jednoho dne třeba z ničeho nic zakázal divadla a kina. Další den zase zrušil bazény a hřiště. To už nesmíme mít vůbec žádnou zábavu, protestovali lidé a rozlobený drak na ně poslal svoje virusáky. Bu, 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 bu. Skákali ti smraďoši mezi lidmi a strašili je. A pak drak za trest lidem nařídil přísné domácí vězení. Zavřel skoro všechny obchody. Zakázal zubaře, ale protože zakázal i cukrárny, snad se nikomu zuby neskazí. Některým rodičům nařídil, aby chodili dál do práce, jiným to zase přísně zakázal. Kdo se v tom měl vyznat? A dětem těm zakázal chodit do školy. No, upřímně, oni z toho napřed měli radost. Jupí, budou prázdniny, těšili se. Ale brzy zjistili, jak moc jim chybí kamarádi, protože už je vůbec nikdy nesměli vidět. Už žádná hra na schovávanou, na loupežníky, ani jen tak s míčem. Byla to taková otrava, že se jim dokonce začalo stýskat i po těch nejprotivnějších spolužácích a světe div se, nakonec i po vyučování. A hlavně Jeníkovi s Alžbětkou opravdu moc a moc chyběli prarodiče. Tolik by si přáli odjet k ním na návštěvu a obejmout je, aby zkrátka všechno bylo jako dřív. Co asi právě teď dělají děda s babičkou, pomysleli si Jeník s Alžbětkou, protože byla zrovna neděle. No a co pak kocour Bertík? Nejspíš se vyhřívá na sluníčku hezky doma za oknem. Maminka s babičkou každý den mluvila po telefonu, ale mluvili vážně a někdy i šeptali. O čem si to jenom povídali? Maminka pak někdy tajně plakala a byla smutná. Tatínek taky. Toho si Jeník s Alžbětkou dobře všimli, ne že ne. Jenomže tatínek se to snažil před nimi statečně schovat a přetvařoval se, že je veselý. Když i tatínkové mají strach, tak je to vážné. A přesně to si zlý král Koroňák přál, aby se před ním všichni třásli strachy. Ale to má tedy pěknou smůlu. Jeník s Alžbětkou totiž znali všechny pohádky nazpaměť. A jak je známo, pohádky jsou plné zlounů a nakonec to stejně vždycky dobře dopadne.